ohromná plovoucí zbraň, která vzbuzuje respekt. Je skoro stejně dlouhá, jako je vysoký Empire State Building. Nenechte si ujít unikátní prohlídku. Podle mě je to jedno z nejnebezpečnějších pracovišť na světě. Supermoderního vojenského plavidla. Zapněte si helmu a připravte se. Bude to pořádně divoká jízda. Letadlová loď USS Ronald Reagan ve středu v 21:00 na CS History.